Tak, abych to neroztopil pro to. To tak ten krásný předpověd. To je skoro škoda vypít, bych řekl teda. To záleží na vás. Najde, no tak vám to do úschovy nesvěřím. A já moc děkuju. A jestli můžete, dobrý den, radši dále, jestli můžete zůstat, tak ještě chviličku. A potom samozřejmě ve chvíli, kdy budete muset odejít, tak odejděte. Tak, milí přátelé, to si myslím, že byla taková, téměř bych řekl, až slavnostní tečka. Já nevím, jestli má po tomto Andrej vůbec smysl, ještě abych tady něco předváděl, ale snad ano.